Webové stránky města Vsetína provozuje radnice od roku 1999. O deset let později se v setinské aktuality začaly sdílet i na facebookovém profilu města. Od letoška přidala radnice Twitter a nově i Instagram. Posledně jmenovaný profil nabízí fotografie z různých akcí a dění ve městě. Instagram už má kolem 200 uživatelů a na Facebooku už jsme přes 5300 sledujících. Co Twitter? Twitter ten je zatím, jako je to takový trend v celé republice, že u nás ten Twitter není tak populární, takže tam je to zatím v řádu jednotek sledujících. Prezentace na sociálních sítích město očekává ještě lepší možnosti, jak informovat veřejnost o tom, co se děje ve městě a na úřadu. Důvodu pro založení účtu na sociálních sítích je ale víc. Využijeme jiné informační kanály, než jsou v setinské noviny a web, že oslovíme jiné cílové skupiny, třeba zejména ty mladší. Se sociálními sítěmi má své zkušenosti i Vsetínská Masarykova veřejná knihovna, která je na Facebooku už více jak 10 let a tři roky provozuje i svůj Instagramový účet. Radnice s knihovnou na sociálních sítích spolupracuje všechny důležité akce, které se konají v knihovně, tak nám i sdílí město Vsetín na svém Facebooku. Samozřejmě těch fanoušků má město Vsetín zase ještě více, takže ten dosah je potom větší. A naopak, když dělá město Vsetín nějakou zajímavou akci, kterou chtějí zpropagovat, tak my jim s tím samozřejmě taky rádi pomůžeme. Podle zkušeností v setinských knihovníků nemají sociální sítě kouzlo jen pro mladé uživatele. Na některých se navíc trend generační oblíbenosti mění. Říká se dnes, že pro mladé lidi je Facebook už mrtvý tak trochu, takže ti používají hlavně Instagram a různé Snapchaty a ještě další nástroje, ale pořád i ten Facebook je velice populární, oblíbený a to nejen třeba u mladší generace nebo středních ročníků, ale také u starších uživatelů, kteří se učí používat tyto nové technologie a máme opravdu už i starší uživatele na Facebooku, kteří nám fandí a využívají Facebook jako komunikace kační kanál